Intergalaktický speed golf je tady. Hoši, ten, kdo bude první v jamce, vyhrál. Jedno je sráž, jeden strok, dva stroky, pět stroků nebo sto. Ten, kdo tam bude první, vyhrál. Jdeme na to. Jejda. No pojď. Super. Ta stovka se mi líbila, ale. Jo, ta stovka je dobrá. Pojď. Boom. Let's go. Let's go. Ty jsi dal kolize, co? Nedal jsem kolize, ale měl jsem, podle mě. Sakra, děj. Jo, a by the way, když zmáčete esko, tak to je něco jako ruční brzda. Můžete držet esko a tím brzdíte mezi tím, co dojíždíte, abyste prostě jako mohli být rychlejší. Esko, jo. Sakra. Esko, no. To jsme nevyužili minule, když jsme tam viděli tady tu věc. Když že esko je ručka. Esko je ručka, prostě jedeš, potřebuješ se zastavit, přitom dáš esko. A erko funguje, ale vrátí vás na začátek, takže jakoby nedoporučuju. What the fuck? Ne, ty 100% dal kolize, kámo. Ne. Yes, yes, yes. Jsem tam. Kámo, ty jsi dal kolize. Já nevím, jestli jsem dal kolize, možná jsem dal kolize. Tady musíš skákat prostě. Tady musíš poskakovat. No. Říkáš, no. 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 A je tam. Ty kráso. Jo. On tě předběh. Ne, yes. Nepředběh. Ne. Kámo, já už jsem myslel, že jsi ho předběh. To je bylo fakt tiprý. Já taky. OK, hele, skoro vypadá vyrovnaně. Skoro vypadá vyrovnaně. Prostě jakoby v obě dvě jamky jsme dali stejný pozice. Hol 3. Kde je ta jamka? Kde je ta jamka? Kde je ta jamka? Jo, tady je ta jamka. OK. Zastav. Ne, já jsem úplně mimo. Pojď. Do prčic, proč to tak moc odpaluje? What the fuck? To tam můžeš jako skipnout. Pojď. Kdy to tam šlo napálit ze zhora rovnou k té jamce. Jsem tam. A mě to nenechal, mě to dalo erko prostě. Fakt, tak mě to nechalo. Tak jo, dobrý. Ale aspoň druhý místo, lepší než nic. Já to napálil rovnou ze zhora dolů. A rady je tam. Jak ten třetí vlastně může dát vždycky forfeit, že jo? Když to tak vezmeš, ale to by prostě si neužil tu hru. Tak jo. Právě. Daří se mi držet jako první místo. Rady s Oldou jsou na druhém. Vyrovnáno. Tam je jasná hole in one, pojď. Pojď. Ty vole, tak co to je? Tak pojď. Jakže jsi říkal esko, jo? Pojď. Let's go. Nebyla to hole in one, bylo to na dva. Jo, eskem brzdíš. Esko je prostě ruční brzda. Kdyby si zatáhl prostě. Je to bychom měli mít i v normálním golfu, když prostě čekáš strašně dlouho na to, než se jako zastavíš. A je to otravný. Už to bychom měli jako dát teďka. Co? Točení, jakože to, spinning. Jak jako točení spinning? What the fuck? No, že si můžeš dát spinning, že jo? Jak jako spinning? Tady víš, co je spinning? Ne. Můžeš se ten můžeš točit. Já jsem tam. Ty vole. Kráso. Kámo. To je hrozný. To je příšerný, mě se dělá blbý, jak se točí jako kolotoč. Tak kámo, co já jsem vás takhle předběh? Kámo, já tam nejsem schopný se dostat. Musíš teďka to napálit prostě rovnou. Do prčic. Rady, ty jsi to vymyslel dobře, chyfikaně. No, jo, aha, tam stačilo se trefit doprostřed. No, teď jo. Ježišmarja, já jsem takový loupák, já jsem myslel, že se tam musíš zastavit. Jsi to overthinknul, no. Já jsem to absolutně overthinknul, jsem profesionální overthinker, očividně, ale pořád vedu. Jo, Honzo. Pojď. Pic. Ty kráso, ty, Rady. No. Rady. Ty sráči, neser mě. Se posral. Kámo, já bych tě zabil. To se jako to nesmí dělat, yes, ne! Já jsem chtěl odpiknout, aby nevěděl. Ty jsi to nestih, co? Ty jsi to nestih, Rady. Stačí to jenom trefit, nebo? Ne, musíš tam. Ne, musíš se trefit přímo do té jamky. Musíš tam přímo najet, no. Kámo, tak ten kontakt je tady naprosto vynikající. Tejo na bomby, Oldo. Na bomby ho! Škoda. Kámo, takhle to bylo hodně zákeřný. Prostě ten trojuhelníček na konci. Zlý. Hodně zlý. Hodně zlý.
No, dobrý, zabrzdil to rukávem. Jo, jo, kámo, už ho tady mám připravený, ten rukáv. On dá tak... prostě buď třetí nebo první, nic mezi. No, jako je to tak, no, Honzo. Ne. Jež tam je zastata. Jo. Pojď. Ne. Sakra, tak tady se nedám prvenství. Ježišmarja. Já jsem loupák. Do prčic, tak tohle je hrozný. Tak tohle je hrozný. A ještě mám pořád šance nebejt třetí. My jsme se trefili ve vzduchu. My jsme se trefili ve vzduchu. Jo. A ty jsi mu ještě pomohl, kámo. A ty jsi mě ještě tam doťuknul, protože jsi mě zastavil. Jo, to bylo skvělý. Honzo, tohle bylo velice dobrý. Ježi, ty jsi dal forfeit. Ne, já jsem nedal forfeit. Nedal jsem forfeit. Ježiš. Rozhodně ne. Ta hra tě sama práskla, kámo. Okej. Okay. Ty jo, já jsem chtěl odpinknout. Ty jsi chtěl odpinknout, já jsi to viděl, Rady, já jsi to cítil. Cítil jsem, jak se plížíš. Cítil jsem tvůj pot, který se ke mně blíží. Tak pojď, musím si udržet první místo. Jsme v půlce, hoši. To ale ještě nic neznamená. Ne. Ty vole, já už to měl skoro. No, tak to jsme skoro měli všichni. A jsem tam. Vynikající. Tak já si vezmu to třetí místo. Já jsem s tím v klidu. Já jsem s tím v pohodě. Mohli jste mi říct, že tam je vzadu díra? A že ale na co? Ten boost. Ale na co? Mohli jste mi to říct, já ale... jsem jel taky přes ten boost, kámo. Poprvý, ale já jsem si dal malou ránu a ještě jsem ho přeskočil dokonce ten boost, takže jsem byl frajer. What the fuck? Jsem druhej. Tak dobrý. Já jsem myslel, že já se kam odrazí, ale to bylo prostě jenom simple. To byla takzvaně jamka zdarma. Tak jo, já jsem rychlost. Jo, ty seš prosím tě hodně věcí, ale rychlost to nic. No tak proto seš třetí Rady v rychlostí soutěži, ne? Ježišmarja. Ne. Vrátilo zpátky úplně, tak. Tak já vím jak. Já už jsem na to přišel, Hoši. Ne! To je příšerný, to je hrozný. Slyšíte, já jsem na to přišel. No, tak jako... Tak říkej, vole. Jsi dobrý, gratulujem. Ale ještě jsem se nedostal do konce, jo, ale... Je dobrý, že jsi na to přišel a jsi na stejném místě prostě jako já a já jsem na to teda nepřišel. To prčic, tak to jsem neudělal. Kdo mě odrazil? Jaký hajzl? Ne, já jsem zpátky. Mě to dal zpátky. Jo, aha, Olda jede na druhou stranu. Olda na to přišel. Oldo, pojď ty vole! Kámo, ne. Pojď, musíš ho předhonit, vole! Ne, já jsem úplně na začátku! Dělej, máš šanci, vole! To je jasný, že mám šanci. Jo, aha, já už jsem na to přišel! Yes, pojď. Tak já už jsem na to přišel, moment. Pojď! Frér. Nepřišel já jsem na to přišel. Musíš skákat. Já vím, musíš je přeskakovat. To jsem nevěděl. To je špatný, to je mrzný. Mně to došlo pozdě, bohužel. Hrozný. Minuta, jo. No nic, už jsem na to přišel. Už jsem na to přišel minuta 38. Hele, bývají horší časy. Já pořád vedu, já jsem v pohodě. Já jsem úplně v klidu. Moje skóre je 20. Shit. Jo, tak já vím, co nás čeká. Co? Já vím, co nás čeká. Zlý věci. Super. A mě to nejde.
Ne! Ty kráso! Mně se líbí, jak nikdo nemluvíme, jenom prostě mlčíme. Protože prostě jako... To bylo intense, kámo. To bylo intense, úplně jsem jako hypnotizoval tu jamku. Aldo, brzdí, vždycky, když jako už... Kdyby dej velkou vždycky a pak brzdí, že jo? No. Já vím, vole. A tak proč narážíš do zdi a nejdeš víc doleva? Ty kráso, Rady, tak tohle ti nedaruju, tohle ti rozhodně nedaruju. Hele, já jsem, no, ty vole, mě bolí, kámo, mě bolí ta lopatka, Honzo. Ty kráso, už jenom vajeden bod, Rady. Lopatka, z čeho tě bolí lopatka, co jsi dělal? What the fuck? Oko jsem se zasek, ty vole. A Oldo? Jo. Ne! Ne! What the fuck? Tak ti to vrací zpátky? Jo. Ne, já vím. Jo. Nevíš, Aldo, to je špatná cesta. Nechoď sem. A ty jsi... Kamo, mlč. Nechoď sem, Aldo. Kamo, teď to je dobrá cesta. Nechoď sem, to je špatná cesta. Ty jsi špatná cesta. Ne. Je to špatná... Nechoď sem, fakt. To je špatně. What the fuck? Ne, Aldo, nechoď sem. Ne! Nechoď sem, Aldo! Ne! Pam, pam, piram, pam, Honzo. Nechoď sem! Ty jsi byl celou dobu za mnou, jo? Jo! No tak to ještě jsem si nedával na čas. Jo, Rady, ty jsi skočil sem. To bylo špatně. Rady, když ono se nezastavíš rychle, když pojedeš pomalu z toho kopce. Tohle je nepříjemná situace samozřejmě, Rady. To, co ti tady teď stalo? Forfeit! Forfeit! Já vůbec nevěděl, co mám dělat. Ah, forfeit! Not finish! To je ono. OK, zase jsem uskočil o krůček dál od Radyho. Já jako reálně potřebuji ještě dvakrát za sebou vyhrát, si myslím. Ouš! Tak pojď! Tak pojď. První, hoši. První! Ty vole, debil jsem. Úplnej kreten. Pardon. Tak co, budeš druhý, Aldo? Ne. Jo, vole. Rady tam už je. Jsi v díře? Není. Jsem tam já. A Rady tam už je, ne? Kdo tam byl? Není. Jo, ty tam byl? Tak tam byl. Už 8 vteřin zpátky. No jo, no, tak kámo, čas je relativní. Let's go, ale... o tři! Čas utíká rychlejc, když se dobře bavíš, prostě. Jak se říká v jedné písničce. Tak to je hnus. Není, to je v pohodě. To je hnus. Tak jo, hoši! To on se plně šlo na hole in one, ale... Já jsi to nedal na hole in one, takže... A je, ale tohle dobrzdíš, Rady. Tohle dobrzdíš. A ty když dáš dobrou, tak to dáš... No... Já jsem tam nastavil R-ko teda jako nepříjemně, že jsem ho dal, aby prostě tě to trošku jako... Však... Rozčarovalo. Stůj! Ale tam to můžeš dobrzdit na to mezipatře, Rady. Nemůžeš, ne. Můžeš, já jsi tam dobrzdil. Ty jsi ještě na jiný jamce, ale. Okej. Budeš tam dřív než Olda? To je ta otázka. Pam, piram, pam. Ty kráso. Ty kdybys dal velkou, tak jsi tam byl druhej. Ale takhle tam jsi třetí. Za minutu, dvě vteřiny, hoši. To on se na rozehrání, ne? Pak budeme dávat normální mapu. Ne, dneska hrajeme jenom speed golf. Dneska je rychlej golf. Přijdu si, jak to, pamatujete si z Looney Tunes Speedyho Gonzálesa? Jo. Přijdu si jak Speedy Gonzáles. To jsme v Kazachstánu neměli, sorry. Stůj.
To nemůžu takhle napálit. Ty krávo, jsem to posral. Už to někdo ucílal? Ne! Ty krása, tak to bylo zbytečný. Já prostě jsem tady dával, všude Honzo, jsem dával zbytečně velký. Ano? Jseš moc vepředu. Vyvelkuju, největší Oldo, největší, to přeskočíš. No, to jsem si říkal vždycky taky, že to přeskočím a pak jsem... Ty vole rady, to byla rada vole na zlato. To nejde přeskočit. Jde to přeskočit, já jsem se tam takhle dostal, ty pi... No, tak nic no. A Honza už je kde? Už je u toho, už nic, nemusíš ani závodit, kámo. To můžu. Sorry. Kámo, to si děláš srandu. Já jsem to na tebe čekal. Prostě, já jsem na tebe čekal, jenom prostě, ne, jako, vole. Aby cítil naději ve svém životě. Ty jsi tam čekal prostě, aby mě to nasralo? Jo, jenom z toho důvodu. Promiň. Příšerný. Promiň. V pohodě, Honzo. Já ti to nějak vrátím. Jsi tam viděl díru, ale asi to nebyla ta díra. Jo takhle. Tak to je příjemný, To je v pohodě mapa. Stůj. Tak já se zabiju asi. What the fuck? Já jsem pod texturou. Aha, super. Tak já jsem v textuře. No, tak vynikající. Tak já musím znovu, protože mi to... Pánové, chtěl bych vám jenom říct, že to mám za 47 sekund. Já jsem spadl do textury, takže jakoby... Rady, musíš to? Dej prostě nějakou a mačkej to S-ko a skákej u toho. No, to jsem přesně jakoby dělal a spadl jsem tady do textury. No a jak to, že já jsem to dělal, kámo, a do textury... Protože jsi do té textury zrovna nespadl! No, to je protože jasný. Protože mě to prostě jde líp, že jo? Jo, no tak to je jasný. Tak pojď, Rady, tak pojď. Já jsem chtěl dát jako forfeit, ale nevěděl jsem, že se v tom taky trápíš. Takže si můžeme trápit spolu. Ty vole, já to nesnáším. My možná oba dostaneme prostě jakoby DNF. Jojo! Ty vole, Rady. Tak pojď, jsem tam. Jsem tam na 26 strouků, naštěstí to tady na strouky není. Uf! Ty krása, já jsem se docela naučil používat to S-ko. To je potřeba tady. Aj. Se srovnat. Kamo, držte hubu, nebo vás rozsekám oba dva, kámo. Pojď ten lokty do hlavy. Pojď nás rozsekat, pojďme na ten loket, Rady. A nebo vyhraj poslední jamku a ukaž, že jsi frajer. Ukaž to. Kde seš? Slyším, že štěkáš, ale nekoušeš. Já tady cítím nějaký poměřování se. Co to? A kam jdem? Já právě taky nevím, já jsem úplně confused, jako kde jsem, co dělám. What the fuck? Já vůbec nevím, kam jdeme. Jo, a ten balon tě může jen tak prostě vyhodit. Tak to je super, to je úžasný, to je. Já jsem zmatený. Jo, já vím kam. Kam? Hele, já si udělám svoji vlastní jamku. Já jdu třeba sem. Ne! Dobrý! Okej. Šel jsem do úplně jiný díry, ale nevadí mi to prostě, jsem s tím v klidu. Vzal jsem si jetpack a odletěl jsem pryč. Já mám úplně stejný plán, jakoby teďka. Okej, okay, Rady to vzal úplně doslovně, že letí pryč. Ty jsi letěl do týmy před tím jamky? Jo. Já taky. Nevím, co tady to bylo prostě za vodní hřiště, ale... Nevím. Rady dal forfeit. Nevadí, hoši, tohle byla první, jako samozřejmě... Rady to prostě vypnul úplně. Máme tady ještě jednu, kterou jsem si právě připravil. Tady máme pouze 7 jamek, protože mapa je pořád ve vývoji, okej? Okay.
Ale okay. Nic to nemění na tom, že můžu obhájit svůj titul speedaře golfového. Bom. Já nevím, jestli nás tady to zrychluje nebo zpomaluje. Asi zrychluje. Tohle byl sprint. Tohle byl sprint prostě. To je jenom aha. O tom, kdo má nejrychlejší prsty na klikání, jo. To všechno. To je všechno. OK. Co máme? Proč máme zapnutý jako kolize? Jakože, proč? A proč ne? Tě, proč je podvádíš potom? Jsou jak? Kámo, ty se směs snažil. No, když se spavneme, tak... Ty se směs snažil vyrazit v každý jamce. V každý. Co, o čem to mluvíš? Já. Ano. Já, Radek Hrádek. Piv paf. Piv paf. Piv paf. Piv paf. Piv paf. Ne! Jo? Ne? Jo? Ne? Jo? Kam mě to vede? Já to ani neovládám. Já to ani neovládám, já prostě jenom... Našel jsi, kam máme jít? Ne? Jo? Tady! Ty tady vole, kámo moc! Ty kráso, tak to bylo těsný. Kde je jako cíl? Kámo, ale za tím gnomem, musíš se ten milimetry. To byly milimetry. Byly to milimetry, no. Já to nevidím. No, teď tamhle vidíš tu cílou čáru prostě. Tohle je divná hra. Tohle jsou závody, brácho. No, ale tohle je divný závod. Tohle už není ani golf. Tady už nejdeš ani do jamky, tady jdeš prostě jenom do cíle. Jo, no. Tak pojď. Tak pojď. Tohle se prostě ovál. Jo. Týpek vzal ty závody hodně, jakoby, prostě doslovně. Ježíš, ne, kámo, to jsou... kutáli tak dlouho. My jsme teď jako na, prostě, dostizích. Je. Yeah. To jsou neviditelný textury. Ne, já jsem do té narazil, promiň. Jo, dobrý. Ne. Tak já se musím skutálet nejdřív, vole. Pojď. Jej. Jeď, ty vole! Yes. Kamo, zastav se, ty mrtko! Pardon. Totální rozsekání. Kámo, prostě... Nevadí, Oldo. Prostě jsi třetí. Pořád jsi mohl být čtvrtý, kdybychom tady byli čtyři. Ve čtyřech. No. Wow. To bylo zlý, dobře. Beru. Uznávám. Tam jdem. Oh, je, tady to spíval rád rady, co? Tohle se mi připomíná, ty vole, co jsme to hráli? No tu předchozí mapu. Odo, proč škodíš mě, když můžeš škodit Honzovi a ty škodíš mě? Tak je mu jde o to aspoň, mnou. Hele, jakýkoliv místo, dopředu, lepší místo. Tak já vyškodím Honzovi. No tak to jsem zvědavý jak. To by si musel dohnat. To bych musel. Teď si můžete škodit tak maximálně vzájemně, prostě. Ajajaj, Rady. Ajajaj. Nepadá to pro tebe vůbec dobře. Ajajaj. A jo, tak teď to vypadá dobře. Teď kdo tam dá prostě jakože cíl, tak dá cíl. A je to Olda! Je to Olda. Yes. Kámo, tohle byl nervy. Olda to dokázal. Prostě. Pokořil to. Zlomil to. Zlomil jsem tuto štaci. Jsme v půlce hlavně. Pro her. Takže všechno se může změnit ještě. Všechno se může změnit. No, u mě úplně ne. No, může. Asi, jo. Může. Ty krása, tak tohle. No, tak to se vypadá jako krása. What the fuck. Jo, vidím to tam, ono to je přímo diagonálně. Ty kráso! Tak teď mě něco odpálo úplně na start. Jsem tam! Okej. Ne! Honzo, tohle ti opravdu nepřeju. To je hrozný, to je... To se stane těm nejlepším. Jo, stane. Ah! Dobrý. Jsme tam 45 vteřin.
Nejčas. No, já měl 19. Palce ve vaně. To je dobrý, Oldo, to je samozřejmě dobrý, ale tvý situaci s Radem, to pomohlo. Pomohlo. Jsi jenom o jeden bodík od Radyho. Tak pojď. Co to bylo? Ha. Jo. Jestli se snažíte jít přes ty šutry, tak to nejde. Jo, dobrý, už jsem to zjistil. Aj. Je. Yeah. Aj. Radimu zvoní budík, dobré ráno. Asi. Dobré ráno. Dobré ráno. Není čas prášky. Válet se ve vaně. Okej. Okay. Já jako nejsem na tom teď úplně jako fresh, že bych řekl. No jo. Kdo vede? Kdo je první? Já nevím. Když se tak blbě ptáš, tak to budeš ty bez takové. Ne, já jsem vzadu. Jo? Jsem vzadu. Takže Rady je první. A druhý bude Olda. To ještě nevíme. Pojď Olda, já ti věřím. Jo, víme, protože jo, ty bude, jsi kámo pomalej, vole. Asi bude. Což ale pořád to můžeš levej a pomalej. Pojď. Jeden šťouch od druhého místa. No tak, ještě, že jsem tě tam odstřelil. Tohle je nepříjemný. Tohle je nepříjemný, protože... Ten můj odstřel byl dobrý nápad. Dobrý, vedu. Furt vedu. Je to dobrý. Tohle se zase ovál. Šup. Aha. Tak aha. Jo. Už vím, co ti myslel, že to je jako nedodělaný. Ne asi, úplně přesně víme. A nebo to tam je schválně, aby ti to naštvalo. Je to možný jako. Ty kráso, co to je? Jo, takhle tě nechá jít zpátky. Cože? Okej. Stůj. What the fuck? Teď jsme tady už byli? Cože? Takový pocit, že jsme se nechala nabejtit. Ne. A jsem tam! Aaaa, je tam! Kámo, bo... Tak to my jsme to měli chybalo? Jen tak. Milimetry, ale bylo jich vela. Ale stačí to Oldovi na vítězství. To jsem neviděl. Bohužel ne. Jak bohužel to? Ne. Díky moc, že jste koukali! Tohle všechno on podvádí, videa. Kámo, what the fuck, viděl jsi to? Jak já podvádím? Já jsem nic neudělal! Jasně. Viděl jste, jak to rychle vypnul? Ale kámo, já jsem ani neklik! To, jak to podvádí! Já jsem ani neklik, ale vzhledem k tomu, že jsem byl o dva body od Radyho a Olda byl o bod od Radyho ještě dál, tak mu to logicky nestačilo.